tak mě to nějak nepřekvapilo. Jsem tady jako doma, no. To jsem sama zvědavá a to je tak blbá otázka, že opravdu jak ta první, tak druhá, nemáte lepší? To určitě budu tak chytrá, že o tom teďka budu mluvit, abych jako říkala o otázkách, které mi chci dostávat. Jako, tak mám IQ, tykle, nebo... Ano, to je moc pěkná otázka. Jak jsem trávila divadelní prázdniny? Trávila jsem je moc hezky, částečně pracovně a hodně jsem si užívala volna, ale to jsme dokonce byli i u moře, takže velká spokojenost. Určitě bych všechny pozvala na letní letnou na cirkusy. Prý je úžasný to australský limbo, ale na to už se nedostanete. Ale zároveň ještě nejsou úplně prodané lístky na představení Elefante francouzského cirkusu Le Roux, na kterým jsem byla a který bylo úžasný. A pak se mi taky líbí česká skupina Losers, náš český nový cirkus společně s La Putikou, kterou už většina lidí zná. Takže určitě na letní letnou. Jo, a do Řevnic, kde hrajeme s Davidským divadlem. Ode dneška do soboty v rámci lesních divadelních slavností. Jsem zvědavá, jestli tam potom teda, dáte i tohle teda. Čekáte teda příjemný večer, nebo spíš jako se budete bát? Ano, já vždycky, když jdu Honzovi Krausovi, tak očekávám příjemný večer. Jinak bych sem nechodila, přece nepůjdu na pranýř, ne?